Ahoj, vítám vás u nového videa a v dnešním videu bych vám ráda pověděla, jak probíhal můj třetí porod. A s tím, že se nám teda v sobotu 29. února, tak to na přestupný rok, narodila Nelinka. Narodila se v 17.27 a představte si, že vážila 3 kg 170 gramů a měřila 49 cm. Teďka váží o trošičku míň, protože ještě pořád ubírá, ještě nezačala přibírat nad svoji porodní váhu, ale o tom teďka nechci až tak povídat. Chtěla bych vám říct něco o porodu a o tom, jak to celý probíhalo. A musím hnedka na začátku říct, že tady to byl bezkonkurenčně můj nejhezčí porod a překvapilo mě to celý, jak vlastně porod vůbec může být hezký. A jak to může být hezký zážitek. A hned na začátku musím říct, že kdybych mohla, tak si to dám klidně celý znovu, protože, viď, princezna se směje, no jo, protože fakt ten zážitek byl nádherný. Tak a jak už jsem říkala, tak Nelinka se narodila v sobotu večer v 17.27 a já už ve čtvrtek jsem v noci měla poslíčky, respektive už z druhého porodu jsem znala, že začíná porod něčím, čemu se říká ladění orchestru. To znamená, že to tělo se začne připravovat, teprve se to všechno začíná chystat. To znamená, že ty kontrakce jsem neměla pravidelný, ale měla jsem jednou klidně třeba po 4 minutách. A pak jsem zase třeba, nevím, půl hodinu žádnou kontrakci neměla. Bylo to takový slabý, nebyly až tak intenzivně silný, ale už jsem se postupně musela naučit zpracovávat. Takže pak v pátek ráno jsem to říkala manželovi a poprosila jsem ho, jestli by nezůstal s náma doma. Takže můj manžel s náma zůstal doma a zavezl ráno Jiříka, nejstaršího syna, do školky a víceméně se celý den o děti staral on. Udělal nákup, to měl takový úkol, že jsem říkala, že určitě porodím, že ať nakoupí, aby tady prostě pak byly připraveny nějaký zásoby jídla. No a přes den mi to tak nějak odeznělo, já jsem se ještě připravovala na porod psychicky, četla jsem si různé články na internetu, hodně mi pomohl třeba porod od Kitchenette. Jestli znáte blog Kitchenette, tak určitě koukněte na její porod, kde vlastně popisuje její porod doma. Ale ten popis je úplně nádherný, takže ta mi hodně pomohla. Zároveň přes ní jsem dostala se ke knížce od Odenta, takže tam jsem si zase taky četla nějaký jeho názory. A tak nějak jsem se jako psychicky připravovala na porod. A zároveň jsem si našla i nějaký afirmace k porodu o tom, že porod je přirozený a že miminko bude zdravý a všechno, že bude v pořádku. A naladila jsem se tímhle způsobem, protože se přiznám, že nějaký ten strach z předchozího porodu tam byl. A zejména jsem se bála toho, že jestli budu rodit bez anestezie, což nebo analgetik, tak jsem se bála, jestli vůbec zvládnu to miminko vytlačit, protože to byl pro mě nejtěžší úkol u druhého porodu. Takže tady toho okamžiku jsem se strašně moc bála, že prostě nastane to, že já miminko nebudu moc vytlačit, teď mi budou tlačit do břicha a prostě celý to bude špatně, teď se budou zkracovat ozvy. A to byl můj největší strach, čeho já jsem se bála. A právě možná díky tomu, že jsem měla tady ten strach a že jsem neměla nějaké velké očekávání, a tak proto pro mě ten porod byl třeba tak hezký, protože mě prostě neskutečně překvapilo, jak to krásně proběhlo. A pak další noc to bylo víceméně to samé, zase nějaké kontrakce jsem musela asi tak prodýchávat, ale zase se to nerozjelo, což už mě docela překvapilo, protože jsem myslela, že v noci teda pojedem. A my jsme pořád nemohli sehnat hlídání pro děti, pro kluky. A myslím si, že to je i důvod, proč si Nelinka dávala takhle jako na čas.
Protože já jsem mezi tím obepsala úplně všechny lidi a každý něco měl, málo komu se to hodilo, každý mě vždycky poslal kontakt na někoho jiného a to se mi zase úplně nechtělo. Takže otázka hlídání našich starších dětí byla taková otevřená. Já jsem původně zamýšlela, že zvládnu porodit sama a že můj manžel se o kluky postará. Ale pak při samotné té akci mě hrozně chyběl a vždycky jsem se na něj dívala z okna, jak si hraje s klukama, jak tam hraje fotbal. A on jednou za čas přišel a podíval se na mě, ale mě z toho bylo hrozně smutně, že prostě jsem u toho sama. A zároveň na mě byl strašně jako hodnej, takže se mi nechtělo prostě v porodnici být samotná. A nakonec jsme to tak jako rozstřelili a já jsem mu říkala, ať zavolá tchýni, ať přijede. Jenomže tchýně akorát byla na nějaký oslavě a já jsem jí to hrozně nechtěla rušit, nechtěla jsem jí z té oslavy prostě odhánět. Takže ona vyrazila a v ten moment, kdy přišlo tady to rozhodnutí, tak já jsem opravdu začala pořádně rodit. Ty kontrakce začaly být silný, ještě jsem šla teda do vany, kde se mi to mnohem líp zpracovávalo a věděla jsem celou dobu, že rodím. Zapomněla jsem říct, že už od čtvrtka jsem vlastně ztrácela hlenovou zátku, to je vlastně takovej hlen z krví, z příměsí krve, takže jsem věděla, že prostě to přijde, jenom jsem čekala, až přijde ten správný moment, kdy ty kontrakce budou opravdu jako silný a kdy budou pravidelný, aby jsme mohli vyjet do porodnice. No a protože to přišlo strašně z ničeho nic jako rychle, tak jsme vyrazili do porodnice rovnou i s klukama, že jsme nečekali na to, až tchyně dorazí sem, ale jeli jsme rovnou do porodnice. To už pro mě bylo poměrně náročné, protože kluci se samozřejmě o mě báli a i jim přišlo zvláštní, proč maminka je prostě v ložnici a občas mě šli zkontrolovat a viděli, že něco se mi děje, ať jsem se snažila jim všechno vysvětlit a nebejt nějaká jako hlasitá, aby neslyšeli prostě nic dramatického. A tak samozřejmě v tom autě pak to bylo náročnější. Naštěstí po cestě usnuli, takže tam už jsem si pak mohla zafunět. Ale první chvíle, teda, kdy mě viděli věšet se před domem za plot a prodýchávat kontrakci, tak asi to pro ně nebylo úplně příjemné. A já jsem jim pořád říkala, jako, ať se nebojí, že Nelinka vylejzá ven. A že všechno bude v pořádku a oni se mě ptali vždycky jako, jestli až vyleze, jestli to bude v pohodě. A nějak vždycky jsme si to v rychlosti řekli, protože se přiznám, že mě úplně nebylo příjemné se jako s někým bavit. A že jsem chtěla být v tom svém světě. Zároveň u těch kontrakcí jsem si tak tancovala, pohupovala jsem se, vždycky jsem roztáhla nohy, abych to miminko tam krásně pustila. A ještě, co jsem si hodně říkala vždycky, takže kontrakce je kamarádka. Takže vždycky jsem třeba honem vstala do nějaký polohy, která mi byla pohodlná a kde jsem cítila, že to miminko prostě pouštím do těch porodních cest. A v kombinaci třeba s tím vlněním pánve, zároveň jsem si pouštěla hudbu na hypnoporod. Dám vám na to odkaz dolů do infoboxu, jestli vás to zajímá. Původně jsem si říkala, že se mi ta hudba až tak moc nelíbí k porodu, ale při samotném tom porodu byla úplně skvělá, takže určitě doporučuju. No a pak, když jsme přijeli do porodnice, tak já jsem věděla, že už to je jen tak. Takže jsem ho nevyběhla, Jirka běžel zaparkovat. Po cestě před porodnicí jsem samozřejmě zase potkala spoustu lidí. Ve výtahu jsem jela s nějakou návštěvou, co právě přišli přivítat nějaký jiný narozený miminko. Takže ty na mě koukali dost jako vyděšeně, protože už to se mnou bylo fakt jako špatný. A já ho nevlítla na sesternu, kde teda si mě porodní asistentka rovnou vzala. A já musím říct, že teda porodní asistentka byla neskutečně milá a představila se mi jménem a celou dobu mi říkala Péťo, takže volila takhle osobní jako oslovení
A nejdřív jsem si měla lehnout a naměřit monitor. Monitor byl v pořádku a pak mě úplně jemňoučce zkontrolovala. A což mě překvapilo, protože s klukama mě třeba to neskutečně bolelo a vím, že mě tam fakt jako rvali s prominutím celou ruku a že jsem fakt jako vřískala hrozně. A tahle porodní asistentka to udělala tak jemně, že mě to prostě nějak šíleně jako nebolelo. A říkala, že jsem otevřená na 7 až 8 cm, ale že miminko ještě není úplně dorotovaný, což pro mě byl trošičku šok nebo strach. Já jsem se hrozně moc bála, protože mi bolesti šly do zad. A jak jsem povídala v těhotenských dennicích, jestli víte, tak mě bolela celý těhotenství, stytká kost nebo pánevní dno celý. A u toho porodu mi to přišlo do zad. A nebylo to vůbec teda příjemný. A já jsem se hrozně bála, že mám nějaký zablokovaný záda a že ty zablokovaný záda tam prostě tomu miminku nedovolej sestoupit. Takže v ten moment já jsem si říkala, tyjo, to je průšvih. A říkala jsem si, že určitě chci nějakou analgezii, že určitě něco chci, ať mi něco dají, nějaký opiat nebo něco. A ona říká, že to už je pozdě, že to už nestihnem. A vlastně víceméně to bylo poprvé, co já jsem u porodu o něco takového prosila. A prosila jsem o to právě kvůli tomu, že jsem se bála samotného toho tlačení. Mně ani tak nevadily ty kontrakce, které teda taky nejsou úplně easy, ale bála jsem se toho tlačení, bála jsem se toho, abych měla sílu miminko vytlačit. Ale ta porodní asistentka byla si naprosto jistá, co dělá, a odvedla se mě vedle na porodní sál. Mezitím přišel Jirka, který teda zaparkoval a kluci dál spali. Nevěděl pořádně, co s tím, tak prostě zaparkoval přímo před porodnicí a poprosil vrátno, ať se prostě na kluky chodí dívat. Nechal tam otevřený auto a ať je vždycky pohlídá. A porodní asistentka říkala, že to bude rychlý, takže že to stihneme, že to zvládneme. Pak už se šlo na tlačení, měla jsem si vybrat polohu, v který chci rodit. To je další věc, která mě neskutečně překvapila. Já nevěděla jsem vůbec, co bych měla chtít, protože samotný, když jsem třeba trénovala s Anibolem, tak se mi nejlíp tlačilo, když jsem prostě byla v poloze na zádech a mohla jsem si pořádně jakoby zabrat břišníma svalama. Takže jsem nevěděla a porodní asistentka říkala, že zkusíme teda v leže na boku. A tak jsem se tam vlezla. No a když už pak jsme šli na tlačení, tak jsem se stejně přehoupla na záda, protože jsem prostě věděla, že se mi tak tlačí nejlíp. A bála jsem se, abych porodní asistentku nekopla, protože u druhého porodu jsem neskutečně kopala. A Jirka si pořád dělá srandu z toho, že u druhého porodu pan doktor mě musel kontrolovat a takhle si hlídat hlavu. A tady to byla taková prostě hrozně hodná slečna. A pořád mi říká, že mi tam, ať si dám jakoby nohu na její rameno. A já jsem vůbec neměla tendence nebo potřebu kopat, protože jsem mi tam prostě vůbec nehrabala, vůbec neměla nějakou tendenci miminku pomáhat a nějak jakoby. Oni, ty doktoři to dělají tak, že tam prostě strčí ruku a takhle tu hlavičku trošičku jako objedou. A to samozřejmě neskutečně bolí a to právě proto jsem u druhého porodu kopala. A tady ta sestřička nic takového dle nedělala. Naopak to, co dělala, a bylo neskutečně příjemný a jsem jí za to vděčná, takže brala nějaký ručník nebo nějaký jako hadr nebo plenu a namáčela ji horkou vodou, jako teplou vodou, a vždycky mi to přikládala na hráz, aby ta hráz se nepotrhala, až budu tlačit. A to samotné bylo jako příjemný, a určitě to pomáhalo jako od bolesti a fakt za tohle jsem neskutečně vděčná, protože to určitě i pomohlo tomu, abych se vyhla nástřihu. A pak si představte takový nejkrásnější úplně moment, co se týká porodu, který je vyloženě pro tenhle porod jako typický, tak bylo, když ona mi řekla, já jsem se snažila si jakoby mezi ty nohy šáhnout a ona mi řekla, klidně si tam jakoby šáhněte, už je tam hlavička.
A já jsem vlastně ucítila teďka tohle z toho, co tady má Nelinka nad tou čelenkou, tak tohle z toho já jsem tam ucítila prostě krásně v lásky hlavičku. A bylo to už takhle jako vypuklý a mě to dodalo takový síly na to tlačení a říkala jsem si, teď už to prostě zvládnu. Teď to prostě zvládnem, to už bude hnedka. A fakt jsem jako zabrala, porodní asistentka mi dokonce říkala, ať netlačím tolik, ať se právě nepotrhám. To už mi bylo úplně jedno, já jsem chtěla, aby už to hlavně bylo za mnou a aby hlavně malá byla v pořádku venku. A přiznám se, že jsem ani nevěděla, kdy mám nebo nemám kontrakci. Oni vždycky říkají, že máte tlačit do kontrakce, ale já už jsem vůbec nevěděla, jak už mě bolel ten spodek a už mě nebolelo to břicho při těch kontrakcích, tak jsem nevěděla pořádně, kdy mám tlačit, ale prostě jsem ji vytlačila. No a stejně jsem vůbec netušila, že už je venku a najednou mi dali. Já jsem myslela, že ještě to nejhorší jakoby přijde. Že přijde prostě nějaký moment nějakého vyčerpání nebo moment prostě, že ještě to bude jako strašný práce a strašného sebe jako přemlouvání, ať to zvládnu. A najednou mi prostě dali. A já jsem to vůbec nečekala. Já jsem se i ptala, jestli to teda je holčička. A říkali, že tak se podívejte. Takže já jsem vůbec nevěděla, co s ním mám dělat, tak jsem ji tak nadzvedla a teď jsem viděla, že to je teda fakt holčička. A už jsme ji od té doby měli u sebe. Pak se ještě rodila placenta. To bylo úplně okamžitě. To netrvalo nějak dlouho, ani jsem neměla víceméně asi kontrakci. Prostě jen jsem trošku zatlačila a už jsem cítila, jak ta placenta tak jako proteče ven. Nádherný zážitek tohle to byl a jak říkám, dala bych si to celý ještě úplně okamžitě znovu. Nelinka se mi strašně moc líbila, přišla mi úplně nádherná, nebo pořád mi přijde nádherná. Můj manžel u toho porodu byl takovej empatický, moc hodnej a sám říkal, že mu to taky nepřišlo vůbec jako špatný, že u toho druhého porodu byl z toho nějaký jako špatný, že se mu třeba chtělo omdlívat a tak. A teďka, že to bylo úplně prostě hrozně hezký. A pak už přišel lékař, který kontroloval, jak hodně jsem se poranila. Víceméně jenom maličko, že je to na jeden steh, že ani mi tam nebude právě vpíchávat injekci jako analgezii, ale že tam jenom to postříkal nějakým jako sprejem. A zašel mi to. Musím říct, že tady ten pan doktor už teda byl takovej klasický pan doktor porodník, jako jsem zažila u předchozích porodů, takže poměrně takový sebevědomý a vůbec ho nezajímalo, jestli mi to je příjemný nebo není příjemný. Jestli můžu něco doporučit, tak určitě rodit s porodní asistentkou, která prostě je mnohem empatičtější a rozhodně se vám tam nebude tak vrtat jako právě ty porodníci. Taková je aspoň teda moje zkušenost. A pak vlastně víceméně všechno už bylo v pohodě, jenom přišel jeden takovej nepříjemný okamžik a to, že říkali, ať honem mi píchnou kanelu, protože to nějak víc krvácí. A to jsem se úplně chviličku lekla, jako sama o sebe. Říká, co tady Jirka bude dělat beze mě se třema dětma, jak se o ně postará. Ale naštěstí tady ten okamžik trval fakt jenom chviličku. A už to pak nekrvácelo, bylo to všechno v pohodě a říkali, že to je právě tím, že už to je třetí těhotenství, třetí porod, takže pak se tohle občas děje. A co se týká kluků, tak ty se mezi tím vyspali, mezi tím stihla dorazit i tchýně a vlastně my jsme byli jenom s Jirkou na sále a tam jsme měli teda Nelinku, přivítali jsme ji, pojmenovali jsme ji, protože do té doby jsme neměli vyplněný jména. A opravdu jsme se rozhodli až na sále, že to je naše Nelinka, protože opravdu je modrooká a taková, jakou já jsem si ji představovala. Dokonce bych i řekla, že je i mnohem, mnohem hezčí, než jsem si vůbec dokázala představit.
No, tak tam jsme byli pak ty 2 hodiny a pak jsme se přemístili rovnou na pokoj 6 nedělí a tam za náma už přišli kluci a přivítali právě Nelinku a oba dva si ji pochovali a já jsem ji oblíkla, protože do té doby ještě nebyla ani oblečená. Zapomněla jsem teda říct, že Jirka zase stříhal pupečník, takže i Nelince pupečník stříhal Jirka. A celý to bylo prostě hrozně hezký a já musím říct, že ten porod mě fakt jako překvapil, jak může být hezký a už to říkám po třetí, dala bych si to znovu ještě jednou, protože to prostě byl nádherný zážitek a řekla bych snad i nejkrásnější zážitek mýho života. A to jsem doteď si říkala, jak někdo o porodu může říct něco takového. Takže takhle už je to všechno. Já doufám, že to pro vás bylo nějakým způsobem zajímavý, že vás to třeba nějakým způsobem k porodu namotivovalo, protože předpokládám, že tady na to video koukají zejména těhotný maminky. A případně vám přeju i hodně štěstí u porodu a určitě je hodně důležitý, abyste dobře vybrali porodnici, abyste narazili na dobrý personál, případně se domluvit i s nějakou důlou nebo porodní asistentkou svojí, protože ten člověk pro vás buď to může být prostě andělem, anebo ďáblem. Strašně moc záleží, na koho u porodu prostě narazíte. A taková je moje zkušenost. A já doufám, že se vám video líbilo a těším se na vás u nějakého dalšího. Mějte se hezky a ahoj!